Takže čau lidi, já jsem Creep a vítám vás u videa, na který jsme se všichni mega dlouho těšili. Dnes se totiž podívám na vzkaz, který jsem natočil sám sobě před víc jak polovinou dekády. Ale ještě předtím sponzor, ze kterého mám obrovskou radost, protože ho používám furt a spojit se s touhle značkou byl vždycky můj obrovský dream. Je jim Samsung společně s YouTube Premium. Mě tady lítá komár, ty hajzle. Pokud jste si totiž pořídili v tomhle časovém období nějaký zařízení Galaxy, dostanete porci YouTube Premium bezplatně. A pokud tohle video dokoukáte až do konce, můžete jeden takový telefonní aparát dokonce i vyhrát. A proč tohle premium vlastně tolik žeru? Protože obsahuje funkci, kterou jsme chtěli všichni. Přehrávat songy i s vypnutou obrazovkou! Zavři chlebárnu, Péťo! Jo, přesně tak, jak se do sardele dostal ze sklepa. Video si taky můžete hodit na malou obrazovku a projíždět přitom třeba Instagram. A ti to, co je to? Tuhle spolupráci jsem chtěl já a věř mi, že tak snadno se jí nevzdám. Od kdy tu jsou padací dveře? Dole naštěstí není signál, takže... Což mi nevadí, protože díky YouTube Premium jsem si videa stáhl a můžu je sledovat, i když internet nemám. S Bohem! A by the way, víte, na co jsem se celý tenhle ten měsíc těšil? Až si budu moct oholit tenhle ten příšerný pedoknírek. A zatímco se tady budu zkrášlovat, vám pravděpodobně vedle poběží sick edit toho, jak dělám na Note 20 Ultra miniaturu k tomuhle videu. Mě tak strašně chybělo moje já bez kníru. Teď už se ale pojďme soustředit na vzkaz, který jsem si natočil před víc jak 5 lety. Video vzniklo v květnu roku 2015 a musíte uznat, že vypadám jako Pokémon, který si prošel několika vývojovými stádii. Takže želova lidi, já jsem Creep a vítám vás u dalšího videa. Na tohle intro jsem byl tak strašně moc pyšnej, povedlo se mi ho nějak se smolit v Sony Vegasu a ten panáček, který ho vidíte uprostřed, je reálně nakreslený. Našli byste ho nakreslenýho v mým poznámkovém notesu, protože tenkrát jsem si kreslil úplně všechno, hlavně miniatury, protože jsem neuměl ve Photoshopu a tak jsem si řekl, hej, nejlepší způsob, jak si udělat miniaturu na video, je nakreslit si ji na papír, oskenovat a v malování si ji oříznout. Předem se chci tak nějak omluvit za to, že vlastně teďko několik dní mělo už vyjít nový video a nevyšlo. Omluva přijata. Co bych tedy zkázal svému budoucímu já? A teď to přijde. Průběžně koukám na spoustu mých starších videí, ale tohle jsem si fakt těch 5 let šetřil a nekouknul ani na vteřinu. Ani na vteřinu z toho, co jsem si chtěl vzkázat. Jo. Čau prde. Už mě nazývali různými jmény, ale prde... Prde jsem se nazval zatím jenom sám. Zdravím tě z roku 2015. Já tě zdravím z roku 2020. Nejhoršího roku ever. A předpokládám, že se na tohleto video díváš ve svý luxusní vile na jihu Francie. Koukáš se na to z úplně stejného pokoje, na úplně stejném místě, jenom je tady vymalováno a stojíš na židli. Cože? Ne. A nesedíš na židli, ale stojíš. Jinak si mě nepřej. Co uděláš, kámo? Co uděláš? Dej si facku, Martine. Jo, tohle to je facka Creepa z roku 2015. Řekl bych ti něco jako, stejně bych ti utekl, ale oba dva víme, že tahle ta disciplína není něco, v čem bychom vynikali. První otázka, na kterou se ti chci zeptat je, jestli jsi pořádně udržel tenhle ten typ hairstylu. Nech toho, já jsem si tenkrát fakt myslel, že takhle budu chodit celý život. Fakt jsem si to myslel. Kvůli tomu podělanému hairstylu jsem stával každý ráno o hodinu dřív a proces modelování byl tak neuvěřitelně náročný a tak neuvěřitelně destruktivní pro ty vlasy. A hlavně, kdyby se Creep z roku 2015 dozvěděl, že vám tohleto řeknu, tak by mě asi fakt zabil. Ale ty vlasy byly tak neskutečně zlakovaný, stužidlovaný a natupírovaný a slepený k sobě, že když jsem šel po ulici za trošku větrnějšího počasí, tak stejně jako Donaldu Trumpovi se celý můj hairstyle prostě zvednul jako najednou, jako jedna jednolitá plachta. Já jsem fakt šel, trošku zafoukalo a moje ofina, že jako vlajka. Každý ráno jsem ty vlasy myl, foukal, žehlil, tupíroval, lakoval, tupíroval, zase lakoval, pak ještě nějaký prášek na objem. Vlastně si nedovedu vysvětlit, proč ještě nejsem plešatej. Jestli se ti už nespřetrhaly nervy z toho vstávání o hodinu dřív. Bavit tě to přestalo velmi záhy, protože to byla blbost. Jasně, vypadalo to cool jak svině a přiznávám, že pořád mám k tomuhle tomu účesu jistý vztah, ale ty vlasy byly úplně v hovnech, kámo.
A o co víc, tobě se ničila i krční páteř, protože jak si tu patku chtěl mít furt takhle, tak si chodil s tou hlavou furt na stranu. Takže když si potom přišel do kadeřnictví a kadeřně se ti najednou narovnala, tak si měl pocit, že celý svět je nakřivo. Fakt hrozně divný se takhle vybavovat se svým starším já. Pokračujeme. Nebo jestli ses jako všichni ostatní dal na dráhu smetáka. Musím se pochlubit, že k fázi smetáka jsem se nejvíc přiblížil asi tak, když mi bylo 7 a paní kadeřnice nastavila mašinku na trošku kratší délku, než bylo potřeba, ale to už jsem byl spíš jako do skinheada. Jestli jo, ty musíš vypadat, pane bože. Kolik máš odběrů? No, co ty krab? Aktuálně jsem na úžasných 311 tisících a věř, že nemůžu být šťastnější. Kámo, můj životní cíl byl dosáhnutí 100 tisíce odběratelů a před těmi 5 lety jsem si ani nemaloval, že těch 100 tisíc někdy dosáhnu. Želví rodina je silnější než kdy dřív a mám tu nejúžasnější komunitu, jakou jsem si mohl přát. Kámo, jsem happy jak dva grepy a nemůžu vám být za to víc vděčnější. Fakt, díky moc. Jo, ještě jedna věc, už jsi vyrostl? Tehdy 14-letý creep neměl ještě ani zdání o tom, že 3 měsíce po natočení tohoto videa absolvuje vyšetření kostních epifýz v zápěstí, aby zjistil, že jeho kostní stáří se v té době pohybuje kolem 18 až 19 let a že nevyroste už ani o centimetr. Přesně tak, ve 14 můj růst zcela skončil. Zastavil se, nepokračoval, takhle už zůstanu. You are welcome. Nebo seš furt malý a kompenzuješ si to velkýma svalama a denním navštěvováním posilky? Ty jsi chodil do posilky. Ach, ne, nechodil jsem do posilky. Jasně, že jsem nechodil do posilky. A ani těma velkýma svalama si to nekompenzuju, protože žádný nemám. Jestli seš v této době ještě na škole, co známky? Furt na nic? No jo, teď já vím. Nikdy jsem do posilky nechodil, byl jsem tam asi tak 7krát. Jako ve školce. All in all, odmaturoval si v pohodě. Čeština za 1, ajna za 1, ZSV za 2 a zeměpis za 3. Sorry, ale otázka zemědělství ČR je fakt na palici. Omlouvám se, ale jedna stránka v atlase je prostě málo. A aktuálně seš na vejšce, kde je to... Jakže to bylo? Jak fungují známky na výšce? Já všechny úkoly plním, ale prostě jsem se ještě nenaučil ten systém, no, známkování. No, protože tam je zápočty a zkoušky, tam vůbec známkování jenom při zkouškách, a který jsou jenom jednou za půl roku. A jenom jeden předmět, jedna zkouška, Martine, víš? Super, dobře. Jo. Pokračujeme. Už si něco odpálil, někoho zabil, nebo vykrad si něco? Ne, proč bych to měl jako dělat? Teda vězníš takovou podezřelou entitu zvanou Péťa ve sklepě, ale to se nedá úplně považovat za trestný čin, tím vlastně prokazuješ službu lidstvu. Nemáš záč lidstvo. Aspoň něco, ať na tebe můžu být hrdej! Vlastně na sebe. Šmarja, to je matoucí! Slovo, který by nějakým způsobem vyjadřovalo creepovy hodnoty z roku 2015, by bylo evidentně... špatný. No tak doufám, že to teda s tebou nebude tak hrozný, no. Takže asi takhle a ještě jsem vám chtěl říct, že... Ty kráso, moje starší já z budoucnosti! Tohle to mám být jako teďko já. By the way, ten počítač, který vidíte v pozadí, byl tak výkonej, že když jsem na něm hrál lolko, tak se během prvních 20 minut přehřál a musel jsem na něj dávat mraženou zeleninu, protože byl tak strašně moc přehřátej, že základová deska se bohla a vyskočila z ní operační paměť. Ne, fakt takhle to bylo. Čeho si ode mě žádáš? Ty vole, já jsem byl normálně vadnej. No a tohle to bude do dnešního videa vše. Co to je jako za ending, jakože prostě zvednu ruce a jako tle, jako takhle se jako cestuje v budoucnosti časem, že jako prostě tlesknu, nebo jako k čemu to mělo směřovat, víte? To už se asi nikdy nerozvíme, protože já už jsem to zapomněl. Ano, hádáte správně, grafika na konci je taky nakreslená na papír a možná kdybych se trošku snažil, tak ji i najdu. Každopádně teď si jdu něco vyřídit. Ty kráso, moje starší.
Jo a ještě nakonec, tak jako mezi námi děvčaty, nemyslím si, že bychom měli nutně odsuzovat naše mladší já za chyby, které udělali, protože chyby děláme všichni. Žádný učený z nebe nespad a díky těm chybám se můžeme stát lepšími lidmi. I když přiznávám, že absolutní demolice kvality vlastních vlasů za účelem vytvoření nějakého účesu každý ráno není úplně ideální. Přesto si myslím, že na něm něco bylo. Kdyby akorát ty vlasy tolik neničil, tak pořád si myslím, že... No a to bude do tohle videa vše, já vám počkat, slíbil jsem vám soutěž o telefon, dostanete soutěž o telefon. Napište mi dolů do komentářů, jakou funkci YouTube Premium byste využili nejvíc, připište mi k tomu svůj Instagram a za týden se ozvu jednomu z vás se šťastnou novinou. Jo a kdybyste si nebyli jistý kvalitou foťáků u telefonu od Samsungu, tak celý tohle video bylo natáčený na Note 20 Ultra, takže posuďte sami. Tak jo, já vám hrozně moc děkuju, že jste se na tohoto video koukali. Pokud se vám líbilo, mrskněte palce nahoru do videa, komentáře, určitě mě stalkujte na Instagramu a když už řeč o tom Instagramu, udělejte screenshot z té části videa, která se vám líbila úplně nejvíc, hoďte si ji na moje story, označte mě, budu vás repostovat a pořizujte ten nejlepší merch a ukažte všem, že se součástí té nejlepší rodiny na tomto motherfucking internetu. Odkaz budete mít v popisku videa, já vám ještě jednou hrozně moc děkuju, že jste se koukali a zatím mňau, mňau, woo! Much better. Zdravíčko, zdraví vás Creep z postprodukce a jak jsem se tak koukal na záběry svého mladšího, já řekl jsem si, že udělám absolutní magořinu a zveřejním značnou část svých starších vlogů, takže kdyby vás zajímalo, jak jsem se vyvíjel nebo jak začínala moje tvorba, tak můžete skočit na můj kanál, rozkliknout videa a když si trošku poskrolujete, tak najdete velmi, velmi, velmi zajímavý content, řekl bych. No nic, pa.